Servus dámy a pánové a vítám vás u videa, kde se prakticky naseru nad něčím, nad čím by všichni ostatní jenom mávli rukou. Dneska mám takový nasrávací úterý, tak jsem si dovolil nasrat se na více témat. No a tématem tohohle videa je Ghost in the Shell. A co byste čekali dámy a pánové? Posrali to! A mrtví to posrali! To je taková... To je takový hezký Captain Obvious téma tady tohleto. Slunce svítí, ptáci zpívají a Američani posílají zahraniční náměty. Fakt to poslali a docela dost. Ale dobře, dobře. Já vím, že když mám nějaký agresivnější téma, tak se objeví oportunisti, kteří se mnou nesouhlasí. A to je správně, protože diskuze vyvolává dialog a dialog je důležitý v rámci socializace, socializace lidstva. Konec akademických keců. Klidně se se mnou diskutují, ale. Můj názor se tady asi těžko změní. Dobře. Dám vám dopředu zap, zapravdu v několika bodech. Ten film měl geniální vizuální stránku. To Hollywood celkem umí. Jo, a ta, ta, ta vizuální stránka tady byla fakt nejenže průměrná ale řekl bych, že fakt, geni, fakt geniální. To byly skoro orgie na masturbaci. Nebýt v těch, sračetko, nebýt, nebýt těch sraček kolem. Co se týče hereckých výkonů, tak e, Johansson... Nadprůměrně řekl bych, docela jí to šlo. Jako podle těch trailerů, co jsem viděl před tím filmem, to vypadalo, to vypadalo docela blbě, ale musím říct, že z celkového hlediska to zahrála fakt slušně. Samozřejmě také Shikita, no ten byl jako vždycky geniální, nebo nevím jak moc, jako vždycky, ale viděl jsem ho vždycky v rolích, kdy to zahrál úplně geniálně. On má takový způsob hraní, který... Já nevím, já, nevím, já nevím, jak bych to popsal. On do toho nedává žádný entuziasmus, ale nějakým záhadným způsobem ty jeho postavy vždycky vypadají úplně geniálně. Anglicky se tomu říká. No, v, anglic, v angličtině by proto byl geniální výraz Bedes. Čeština něco takového nemá, takže asi ideální ekvivalent by bylo prostě vyprá drsnácky všech těch, ve, ve všech těch rolích. I když teda, i když teda už trošičku ve vyšším věku furt vypadá jako drsňák. Ale já se bojím, že to je z těch pozitivních stránek úplně... Ne, pozor, ještě hudba. Ještě hudba. Je jako jo, si se si museli půjčovat originální soundtrack, protože... Jú, když náš film stojí za hovno, tak aspoň nataháme lidský member berries, lidský vzpomínky na ten původní film, že použijeme originální soundtrack. V minimálně v závěrečných titulkách to bylo stoprocentně závěrečných titulcích, to byl stoprocentně ten originální soundtrack z toho původního japonského filmu. Ale myslím, že i ten původní, myslím, že i ten soundtrack, který vytvořili v rámci tohohle filmu, nebo pro tenhle ten film, byl celkem na úrovni. Jo, dobře, soundtrack, ještě soundtrack. Jo, mimochodem, jak jsem mluvil o těch hereckých výkonech, herecký výkony ostatních stály docela za hovno. to, jsou, to jsou, prosím, ty pozitivní momenty, jo. Ale dobrý, teď se dostanu k těm negativům a těch je tak zmrcký hodně. Hele, dobře, já budu na ten moment ignorovat příběh. Ten dostrali úplně nádherně, ale to si nechám úplně na konec, protože to je ta nejméně zajímavá věc, protože to asi všichni věděli dopředu, že ten příběh posedou. V tom filmu bylo tolik fuck logic momentů. Fuck logic, čeština proto taky nemá vhodný ekvivalent, já nevím, mrdání logiky, nepochopitelných scén tam bylo strašně moc. Dopíč, já, já nevím, kdo to, já nevím, kdo to postral, jestli scenaristi nebo režie, nebo někdo, kdo hlídal kontinuitu. Kurva! Dobře, začnu u jedné věci. V jednom momentě hlavní záporák střílel přes sklo. V tom skle byla jediná díra po výstřelu. Jediná! To je ten chlap z mrdských deadshot nebo co? A dobře, Tohle by možná ještě šlo vysvětlit tak, že on byl tak nějak roboticky, lomenogeneticky upravený a tak měl třeba ultrapevnou mušku. Je to nepravděpodobný, ale jo, mohlo se to stát. Protože co se týká biologických forem života, kdo měl také dobře mířit? Old Shatterhands? No, dobře, dobře. Tahle scéna by ještě teoreticky šla vysvětlit. Ale do prdele! V jednom momentě vpadli do nějakého podniku, a tam bylo asi mafie nebo nějaký feťáci nebo něco takového. Prostě tam vpadli po zuby ozbrojení. Jeden z kladěsů měl v ruce automatickou bouchačku a namířili na nějakého kokota, co seděl u stolu. Takový kokot tam seděl u stolu, žal, nevím, nevím jestli kaši nebo rejži nebo něco takového a byl by Jo, díval se přímo do hlavně té bouchačky, to je tak, jak se teďka dívám na vás, takhle. A najednou si takhle šáhl po, pro zbraň. Jo, takhle si šáhl pro zbraň. Co udělal náš kladěs? Normální člověk by vystřelil. Co udělal on? Kopl do toho zastraného stolu. On kopl do toho zastraného stolu. Dobře, já bych to pochopil v momentě, kdyby ho, kdyby ho chtěl zlikvidovat nenásilně. No, nenásilně, prostě, že by, ho, že by ho nechtěl zabít. Ale co udělal asi o dvě vteřiny později? On vystřelil. On kurva střílel. Napřed kopl do stolu a pak střílel. Který debil tohle vymyslel, tuhle scénu? do píči. Normální člověk v této situaci reaguje tak, že rovnou střílí, protože to je nejrychlejší a nejadekvátnější reakce. Ale kopnu do stolu, jakou to má do píči logiku tohle. Kurva. Já bych je, tom, to, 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 co měl fakt v tom kyně chuť si stoupnout a zařvat, to si děláte prdel, vy zmrdi, nebo co? To, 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 to prostě nešlo tohleto. A do třetíce ještě, ještě jeden nádherný fakt, logic moments. Daisuke Aramaki, celkem důležitá postava v rámci Ghost in the Shell. Toho v tomhle filmu hrál Takeshi Kitano. A tahle postava mluvila japonsky. Podle očekávání. Je to Japonec, mluví japonsky. Zatímco všechny ostatní postavy, i ty japonský mluvily anglicky. Japonský, který mimochodem hráli američani, což tak je tak ještě jedna zajímavá věc, ale k tomu se ještě dostanu. Dobře. To by bylo v pohodě. Někdo mluví anglicky, někdo mluví japonsky. Nezní to tak kretensky, ale když se spolu baví a týle ti mluví anglicky a tady tenhle mluví japonsky a rozumí si. To, jako, to je strašně kretenský. Já, já, já nechápu, proč to tam je do píči. Jak dobře, možná oni umí taky japonsky a on taky mluví anglicky, ale proč teda ta zmrcká jazyková bariéra? Do píči, proč? Dobře, možná taky šiky ten neumí dobře anglicky na to, aby... aby, mluvil anglicky a možná ho nechtěli nadabovat. Ale do no prdele. Já nevím, proč to udělali takhle, takhle spíčeně. To nemohli aspoň v té scéně mluvit japonsky všichni, to se člověk naučí aspoň kurva. Jako fakt, co se týká přetlumočování, tak anglický mluvící člověk se aspoň jako nějakou základní japonskou frázi naučí celkem rychle. Jenom z paměti, aniž by uměl japonsky, ale pro Japonce je to trošičku větší problém, co se týče výslovnosti. Já kurva nechápu, proč v té scéně. No já vlastně vůbec nechápu, proč v Tokiu všichni mluvili anglicky do píči. To fakt nechápu. Hele, dobře, ale dobře, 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 dobře. Možná, Damage control. Možná, když měli v hlavě implantáty, tak jako ten mluvil japonsky a oni mu rozuměli. Já, já tady do píči fakt nechápu, proč tam byl ten jazykový rozdíl. Jako já si chápu, že také šíky taky ta zní dost drsňácky, když mluví japonsky, ale do... Kurva mrdat, proč? Ta scéna vy, vypadala tak blbě a to scházovalo všechny, všechny, scény, co tam byly, když spolu tady, tady ti lidi komunikovali. Kurva mrdat! Jo, počkat, teď jsem si ještě vzpomněl na jednu úžasnou scénu. Teďka už do Píči z hlavy nevím, jak se ty postavy jmenovaly, ale v původním Ghost in, the, Ghost in the Shell jeden, no řekněme, že, no ani ne záporák, tam je to trošičku komplikovanější. Ten původní Ghost in the Shell nebyl tak zmrzky černobílej, samozřejmě myslím obrazný řečeno, jako tady tajt, ten zmercký hollywoodský film, ale v původním Ghost in the Shell v podstatě nikdo, nebudu vám to tady nějak zvlášť popisovat, ale docházelo tam k manipulaci jednoho civilního člověka, co řídil populářský vůz a jestli se nepletu, tak on ho donutil, aby prováděl sabotáže na základě toho, že mu vnutil představu, že má rodinu a že má dceru a že tady ty sabotáže dělá pro dceru, jo? Tady tohle to jakž takž přetáhli i do té americké verze. Jakž takž říkám. To bych kurva zdůraznil hodně jakž takž. Dobře, Kuze, kuze se mi se jmenoval, Hideo Kuze, ten člověk, co. Člověk. Postava, postava, co vím, vymilá mozek k tomu popolářovi. V té, v té japonské verzi tam to bylo vysvětlený proč. V té americké verzi to prostě uvedli jako fakt, a jediný, co jediný tam ten popolář kurva udělal, bylo, že nad ním Kuze převzal kontrolu, jako nad loutkářem. Píčovina. Že nad ním převzal kontrolu, jako loutkář nad loutkou a nutilo, aby spáchal násilný čin. Ale do to jde i bez, bez pozměňování mysli, protože to samý udělal i tomu chlapovi, co seděl vedle něj v tom populářském autě. A jemu hlavu nějak neupravoval. Kurva v, tý, v tom filmu to bylo tak zbytečná tahle informace. Oni prostě převzali tady ten cool prvek, co by, prostě cool prvek úpravy mysli. Cool prvek asi není, není úplně ideální termín, ale prostě převzali ten zajímavý prvek a to je tak všechno. To je do prdele stejný, jako když Američané převzali sedm samodejů a udělali z toho sedm statečných. Převzali zajímavé prvky, ale už je nějak zvlášť nehodlali zapasovat do místních podmínek. Tady to poslali úplně totálně, protože to nějak zvlášť nevysvětlovali do píči. Já vím, že teďka se asi zamotávám do zbytečných věcí, co vás, vás asi nezajímá, ale mě to kurva sede! To mě taky do píči nastalo! Fakt! Bez prdele! Pane bože! Dobrý. Prosím vás, příběh toho Ghost in the Shell. Tyhle to, dobře, ale víte co, já si příběh Ghost in the Shell nechám na samostatný video, protože to by se o tom kecala strašně dlouho. Ještě zmíním jednu věc v rámci těch fuck logic momentů. v původním filmu se Kusanagi servala s pavoučím tankem, jo? Tohle v tom filmu bylo taky, v tom americkým. V originálním japonském filmu se u toho docela zmasila. Myslím, že si přilámala snad skoro všechny končetiny a ne nebyla schopná pohybu. Tady nastala ta samá scéna. ona si taky přilámala prakticky všechny končetiny a nakonec se Bůh výproč zvedla a šla po svých. Odešla s, s batoem vstříc zapadajícímu slunci, nebo vycházejícímu asi v tom případě. Vstříc vycházejícímu slunci. To byla tak zmrcká scéna, lidi. Tak zmrcká. Já, do, já dobře chápu, proč to tam takhle dali, protože kdyby jíba to odnášel, což by bylo logické, když si kurva přelámala všechny končetiny, tak by do toho zase kecali femnaci, protože by to bylo, já nevím, umenčování silného ženského charakteru nebo něco takového. Ale do ta scéna v tom... To to bylo, to, to, bylo tak kretenský, fakt. To bylo tak kretenský. Já... Já nevím, ale prosím vás, příběh to... Já si na samostatný video, já jsem tady ještě zmínil, že uh, že si kladu otázku, co dělalo kurva tolik bílých a černých anglicky mluvících lidí v Tokiu. V Tokiu, no to bylo takový, jak bych ten řekl, to město v Ghost in the Shell sice má být v podstatě v Japonsku, ale je inspirovaný Hongkongem. To platí jako o tom originále, tak o tom remakeu. Ale to už je zbytečně komplikovaná informace. Koukněte, já si natočím ještě jedno video, kde si zanadávám na příběh, protože to mi za to stojí. To mi za to stojí, se ještě jednou nasrat. Tady u tohle videa vám stačí prostě ta informace, že to absolutně postrali a ten příběh u toho ani není relevantní, protože to, ten, ten film by byl postraný i bez příběhu. Myslím si, že... že ani... Já, já si myslím, že přes všechny ty zmrdský momenty by to ani moc dobrý příběh nezachránil nebo minimálně by to nebylo tak kretenský. Jo, víte, co jsem z tom filmu taky nepobral, proč si vybrali zrovna jí, jako tu, tu kusani, jako prostě si řekli, jo, tady jsme nácí homlesáci, tak je zmrdáme a jedné vezme mozek. Jsem taky nepobral, jako kdyby to udělali nějaké válečníci. ale nevím, jestli si prostě vybrali nějaký náhodný mozek, protože whatever. Ne, fakt to bylo hodně zmrdský hodně zmrcký. A ačkoliv, jako jak jsem říkal, vizuální stánka super, hudba super, herecký ikony na úrovni, tak ten zbytek... Totální hovna lidí. Totální. A to je, to je, to je všechno. Já se prosím o Ghost došel půjdu v rámci videa na, na jednou, protože na tohle je jedno video málo. Fakt. Fakt.